promiňte. FIFA dneska určitě nebude. Nemám ji připravenou na dnešní streameček, ne. No tak se. FIFA 100 Pro nebude. Díky Premíku za 26 měsíců, díky šéfe. Je tu Vojta furt ještě? Vojto, zkoušel si to Halo Infinite Multiplayer, je to docela dobrá oldschoolová střílečka. Já myslím, že by se ti to líbilo. Nechceš dát se mnou dneska? Ne, ty hraješ Vice City, že vlastně? Deutsche, ok, to jsme neviděli ten název, co tam byl. Český server. On říkal, že streameři by neměli zakládat hry, protože je tam nějaký DDoS problém, takže já se musím napojit na někoho. CZSK, kdo neumí abecedu ban. CZSK, depresivní mrtky. Chci na nějaký český. Musíme tady to. Ne, založ, nemůžu nějaký DDoS problémy. Co to je? To je nová mapa. Kámo, nemusíš být toxic, no. Jsem zjistil objev a ty mě zajítíš. Kámo, no jo. Normálně, to je poprvé, co jsem slyšel normálního člověka v Crab Game, který říká ostatním, jak nejsou toxic. Ty vole. Kámo, ne. Budeš dělat Physio Squid Game? Jaký Physio Squid Game? Dělal Squid Game IRL, ne, bez tak. Nelinka CS na to odpověděla, nebo co? Nelinko, nezlob. Znám tvého taťku. Když hodím sub, založíš hru? Nemůžu zakládat hru, chat, DDoS problémy. To určitě píše někdo, kdo mi chce DDoSnout. Má anti-knockback? Kámo, zase nějaký cheateri tady, no mě jebne. Vole, kámo, já si mi fakt prdel. Tak já založím hru a ty joineš? Ne, však se připojíte na to na server, ne? Že fakt jako obrovská, jakože fakt. Fizzysquidgame.cz. Staň se součástí obří hry a vyhraj 100 000 korun. Už brzy vypukne hra s 50 reálnými hráči podle známého seriálu Squid Game. Fizi a jeho tým uskuteční dohromady 5 her, ve kterým budou hráči vypadává a ten nejlepší hráč odnese 100k domů, hovno. Limitovaný merch s Borisem už brzy. Kamo, to není možné. Víte, kolik Squid Game tvůrci museli dát žalob? Protože se každý na tom snaží prostě... se snaží na tom zarobit prachy? Čo jen mám se přihlásit? Co tam pobytáš? Mám jít bojovat o 100 000 korun? Já se vsadím? Premíku, díky za 26 měsíců, díky mou čefe. Já se vsadím, že normálně budeme uprostřed hry a pak tam přijde nějaký Korejec s obrovským kufříkem a prostě saku a oznámí Fizimu lámavou angličkinou, že právě byl žalován o 10 milionů dolarů. Takhle si to představuju, že to bude vypadat. No dobré, Archer, ale bude se tam zabíjet nebo jak? Bude to fakt jako real Squid Game a bude to na život a na smrt? Nebo to bude skurvená nuda a nebude se tam umírat? Já doufám, že jako mají ty kohones na to, aby to bylo real, ne? Podepíšou smlouvu, jak v 50 odstínu šedí, že souhlasí s tím, že můžou obdržet nějaký zranění a normálně to bude real, ne? Bude se to vysílat na nově, hovno. Dáme kikste! Čau Honzulku, díky za 5 měsíců. Vítej zpátky, díky šéfe, díky. Mr. Beast už zabil 455 lidí, zajtra to vydá. No jasně, že Mr. Beast udělá obří Squid Game, ale kurva jako, neexistují na to nějaká autorská práva? Cože, oni si říkají hodně štěstí ve Squid Game? To nechápu. Co je to za mapu tohle? To je.
trošku zmajku, zatím nějak. Vždycky dostanu jeden návod. Jsem nepochopil tohle, o co tam go. Nejdůležitější otázka fyzio dotazníku je, zda máš více než 1000 sledujících na Instagramu, no jistě. $24 milionů, pokčampíček. Co to holky? Dar píče. Držu hubu. A uklidněte se, hoši kurva. Držu hubu zmrde. Je kurva. Proč jste tak toxic? It fucking Gargamel, maybe? You Gargamel? To jsou zvířata normálně. Co jí mám dělat? To je hra pro zvířata. Hra, co jí mám dělat do piče? Your father? Čo ani anglicky neumíš, kurva? Tondy mám vás a nemoha. Hej, Tommy. Lenky lava, to co je? Prečo Agrotoxic vypadá jako ty? To jsem já. Ej, jo, to je. No je, hra pro opičáky, fakt že jo, však prázdnej ten server. Jsi nějaký, chce pořádnej server pro 40, hovno, pro 40 normálně. Jsi to prděl. Look at me now, oh my god, you're so great, bro, you're so bad. Ahoj, nešaj, nešaj na mě, nešaj. Dobré. Dobré, neotravuj. Tak, kokot. To je pičus, fakt. Co kokoti? Ale co to je s těma lidma normálně, jim šibe, ne všem? No teď pojď ještě nechám. Sleduje někdo Resta na Twitchi? Kdo to je Rest? Správná odpověď. Kdo je Rest? Dobré, dobré, se podívej, ne? Co to je za kvě? Pecká půl. Nice, přežil jsem. Řekl, že mám to viděl mojí mámu, tak jsem ho zavol, vidíš? Jí to bydne. Co to je za mapu? Susie Sandcastle, race to the finish, don't fall out of bounds. The slowest players are eliminated, nechápu. Ariel, koukej jo, Ariel, co tam se dokážu, koukej se jo, koukáš tam, nechápu. Koukáš? Ale jo. Kurva, postrát ještě to, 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 co je? Prtěle. Jusky park. Dobré, ale to není možné, jak se to přeskakuje? Co to je, pičo? Jak se to dělá? Čau. Co? Ty fotě, to mě mrdne. Ahoho! Je. Nevím, jak jsem to udělal, ale jsem dobrej. Jak se dešuje rakve? Běžím dál. Pasu lupně, dělám poděl, kradou za mě koně. Mají tyhle free to play hráči, bílí to je koně, bída. Bílí koně, kradu koně, není to můj cigán, se chová jako byč. Co to? Není to můj cigán, co to je za songy, jako kurva? Není to ty můj cigán! Ty hovno, zasrané! Není to můj cigán, se chová jako snitch. Poprvé to hraju, by the way, chat, poprvé, okej? Okay? Možná si říkáte, že to není možné, ale jsi poprvé mrdka, to hraju. Jsi lidská mrdka! Prosím, nebuď. Není to můj cigán. Já nechápu, kam teď mám jít. Není to můj cigán. Co laguje, jsi zmrdé, vole? Vyčeš, že jednou mi blokneš, ty zmrdé. Kurva. Super! Nejde, prosím! Není to můj cigán. Co má furt s těmi cigány? Je nemocnej, ne nějakej? Pojď se, najde sítko. Nejdu, já schlazuju lidi. Holí, klip.
Dobre, já tam nemůžu vyskákat, nebo co? A to co je? Padni dolů, smrtko. oni jsou úplně mimo. Já no jiný server, ty vole, to jsou fakt zvířata. A znova, stejnýho, dva... Si jáš prdel, kurva! Dva jsem spotil. Dobře, ty. Co ty následky covidu? Už mají čestek, kámo. Tak si odchodím, proč mi tam píše někdo only sibaný? Dobré, no, tak to jdu na jiný server, to vám seru. Nejsou žádný servery normální? Germans. Že nikdo nehraje normálně tu hru? CZSK Community? Jdeme tam. Musíme jít. Nedáme. To je jak tam vybouchl? Solidně. Vy tam ani jak tam vybuchují, vole. On to nikdo neprojde, ne? On to nikdo nedal. Nikdo nevyhrál. Máme ty supermarketový mikrofony, stolní. Máme na stole, mají ten stojan malinký a na tom jenom tu tyčku. Kokot, fakt. Malej. Moje mama, ať mu tam vběhne do pokoje. Normální už. Spíči chlupe, díky za 3 měsíce mezi námi, díky šéfe, zabiják. Jsme mistři komedie. Normálně bych udělal takovou hru, ale že tam každý musí poslat občanku a já bych ten ksicht z té občanky normálně dal jako jejich obličej ve hře. Já bych to tak udělal, normálně, že se musíš vyfotit takhle s občankou, ať jde vidět ksicht. A ten ksicht bych potom dal na tvojí postavu do té hry. Všichni do dva fanta. Co to je? Co to je, chat? Tomáši, co to je? O co tady go? Co tady jde v té hře? Takže mám náboje. Šukači. A proč jsem na 26. místě? Vypadni! Dobré, ale kurva... Můžete mi říct, o co tady go? A proč jsem 25. Penalty zpět, co to znamená? To je hůdka. Ty pičo, já to zjebal. Nejo, co tam jsou vůbec. Glass jump, ne! A ne! Tak mi nejde pro mě, tak má rád budu na platku. Honzulku, díky za 100 bitů. Zítra je asi Battlefield 2042, to je pořádná hra, kterou bych měl hrát. Dobré, ale běžte, děcka. Čau, studio. Siba na to půjde, díky za to zbrušenového subečka, však mám nabitou už Sibu, ale mám dávno. Díky šéfe, díky za to subečka zbrusunového, děkuju pane. Ok, tak to je píčejná. Já si jdu obětovat u chcanky, běžte do píči. No vole, chcanky. Dobré, pravá. Pravá. Dobře mu tak debilu. A jako tak to bylo bohek. Pravá, levá. Tak kokot. Běž tipku, další levá, další levá. Kokot. To je pičus. No, ono není možné. Jsou idioti. Amo. Neraj to nikdo.
Komu, proč mě skazujou, když každý hráč je potřeba na to, aby to otestoval? Oni vůbec nepřemýšlí, doslova každý, každý je potřeba, aby to zkusil skočit, ne asi. Idiotas, idiotas, Karl. Tak jdi, kupla. Pojď. Kámo, máš 20 vteřin, vole. Nikdo píše, satanko, kde máš Paula? Frigondové. Čau Bosko, díky za 6 a 20, šílený Rysa by tady dneska uši, děkuju vám, brain daddy normálně, totální brain daddy. Dej vole, on to dal jedinej, no to mě poser, on to dal. No tak to mě poser. Perfektní nick. Skvělý. Ach jo. Tyhle, ten crap game už je nehratelný teď, totálně. Dám ještě jednu hru a pak jo, končím s tímhle, ten nehratelný už. Tyhle nejlepší. Ty už je nehratelné, ty vole, s těma popičákama, co to hrajou. V začátku to byla prdel ještě, tam byli vtipní lidi, teď už jsou tam jenom toxic lidi. Normálně, ty vole. Už se to nevyplatí hrát. Není možné. Co máš za rank v Halo? Tam je rank. Já jsem nehrál kompeťáčky ještě, ale měl bych asi, ne? Že bychom dali kompeťáčky v Halo dneska? Čet, ale že ten Halo Multiplayer Infinite není vůbec špatný? Že to je dobré? Ojojo. Ahoj. Mě to baví ten Halo. Vím, proč ješ tohle? Jsem to viděl včera u Resta, že to zkoušel znovu, tak tomu dám té šanci. Jsem chtěl vidět ty nové mapy, víš jak? Ale lekrame, prosím tě, ty rimming kamaráde. Nechceš udělat turnaj ve FIFce? Co za to? Jsi nějaká divize? Čtvrtá. Return to Monke? Seeker have to find and eliminate a player? Aha, jo, to je klasika. Co já budu? Tohleto mám radši. Tohle mám radši, přesně. Tuhle tu variantu. Dobré, ale proč se seká taková sračka hra? Dobré, já nemůžu nikoho zabít, ale... Ale to nevadí, počkáme si až na konec. Víte jak, ať nemusím být zbytečně... hider. Ať nejste, to je dobré si počkat až na konec. Ať nejste hider moc dlouho, víte jak. Bude Mafie 2 o Vánocích, samozřejmě 23. se do toho pouštíme. To ne, to je flygard. Možná to dáme celé na jeden zátah. Víte jak. Uvidíme. Jo. Já miluju Melíška, bad chest. Žerou s tím sám sebe. Dobré, nekrkejte. On je jenom jeden ten. Aha. Jedna, ty hovne. A teď ho podřízne jednou ranou a je to. Tuhle hru vyhraju. Dej pak kompet v Halo, je to tam lepší, je to lepší tam. Zkusím. Ne. Susi Sandcastle, ne. Jo. Jo, to mám rád! Jo! Mel do kurva, skáky! Apex! Vole, to musíte z tý druhý přeskočit rovnou až nakonec. To je pitlovina, tak to nepochopím asi.
Pecka. Nevím, jak jsem to udělal. Tady vás hodí do vody a je konec, ne? Nebezpečné docela. Cigán. Bez tak ještě skáču na tý první. Dobré. A teď tohle, to jsem ještě nedal nikdy. Ale to by nemělo být těžké, ne? Ale kurva. Dobré, neotravuj. Tam. Jsem tam. Jsem secured. Čeká, z toho můžeš ještě vypadnout, ne? Haha, jsou nubové. Tady budeme skákat. Kdo sem skočí, BAM! Okamžitě. Dívejte se, zasekneme to tady. Říkám netikundo! Nejde tak dobře, jak jsem si myslel. Ne, asi já nechápu, proč furt tady všichni volají Chonkersovo jméno. Mají rádi jeho pálivý hermelíny asi. Pojďme ho vyjebat, to jde tohle sám. Jo, pojďte mě vyjebat, že jo, hrozně moc. Jenom 6? Dobré, to moc nezbyde už. Chonkers je slavný, co? Jsi tam tě teďka taky. Co ty, George Ford, co si myslí? Ježišmarja, to jsou adolescenti normálně. Mi připomíná rok 2004 na CS 1.6 public serverech. Co si myslíš? Se chovali stejně. Jsi mrtvé otáčky, jsi chorobě zmrtvé. Je porazím teď všechny chat, ne? A mě je zesměšním a jdu, šluz, čau. 10 players left. Čau, Flagena. Lenky lava, počkej, you can only shoot when signaled, hit somewhere to give them a mark. Most marked players are eliminated, jo, takže vy se nesmíte nechat střelit. Už to chápu, nesmí vás trefit nikdo. Protože to dostanete mark takhle akorát. Kurva, on mi dal mark. Nedal? Dal? Kolik však mám? 6 pořád, ne? Jsem nezraněný. Aha. A co ti go? Je to v prdeli. Jep. Negr. Dobré, uklidní se. Počká, ty penalties, to znamená co? Kolik já mám marků? Ten je hodně omarkovaný, ne? Jo, já postupuju, dobrý. George Floyd umřel a já, a dost, ty vole. Tam na tabuli umřel cápek, co se jmenoval George Floyd. A tohle už je nehratelné. Someone players are taking an opinion bomb, pass the bomb. Jo, dobré. Negr. Super. Komu to mám dát, jako? Dobré. Co? To je pík? To je co? Já co? A jo, skončím s touhletou hrou, tak to byl jasný tak. To bylo jasné taknutí.